Tak jsem v San Francisku a chtěl jsem vám ukázat, tady normálně jsou kojoti. Takže tady se zrovna na jednoho díváte. Normálně se tady pohybuju mezi ulicema. On mě viděl, tak se přede mnou schovává. Právě že kolem Golden Gate Bridge v parku jsou všude upozornění, že se tu právě pohybují kojoti, tak si dávají prostě lidi pozor na menší zvířata, na psy a tak, na kočky. Ale on ví, že ho natáčím a schovává se takhle za tou větví. Tak koukám, jestli povyleze. Vidíte, jaký má ocas. A jde směrem ke mně. Většinou ve městě se objevují právě hlavně v noci, takže tohle je trošku překvapení. A teď jde směrem úplně ke mně. Teď vlezl teda tady, teď je uzavřený vlastně v ohradě. Tam je, vidíte, tady normálně silnice, protože tady auta. A teďka vlezl do ohrady, kde je vlastně parčík. Docela zmatený. Krásně to tu kvete, jarně všude. Ale teďka už ho nevidím, schoval se tam v křoví. Takže to je taková zajímavost, takhle z centra San Francisca, kde teda se normálně vlastně pohybují i přes den kojoti. Jo, už ho vidím, už je tamhle.